Libor je nejlíp oblečený, tak... Jako... Řeknu ti, že mám strašný konkurence tady. Jak se vyrovnáte s nedostatkem sněhu? No, já myslím, že jako v Liberci, že ho sem navezeme Tatramo. Jako že už jsou na cestě. Jako v Soči, jo. A možná jako v Soči, no. Přijede Putin, otevří to olympický hry. No, možná, že jo, no. Jaká byla příprava? Příprava? Já myslím, že do rána krutá. Takže za celý tým můžeš prohlásit, že jste připravený. Určitě.